Ty kypík, já jsem Mickey Mouse a vítám tě dalšího videa a dnešní video budou slíbený mixoviny. Omlouvám se, že je to takhle šedý, chtěl jsem počkat do zítřka, jenomže už dlouho nevyšlo nějaký video, tak jsem si řekl, že to vydám hned teď, protože jsme to akorát dotočili, jsem doma, dostříhal jsem to, tak já už to nebudu okecávat a jdeme na to. Vrať se do zoo, pičí ksichta. Neviděl jsem Mickey Mouse. Naposledy jsem ho viděl, když ho bouchlo to zrcadlo. Už to nehůl. Jasný. Kde to jsem? Jsi v miminský stanici, odsaď se nikdy nedostaneš. Koukni na tu ostrahu! Tady si na do smrti v base. Tak zase zítra! Snad už jsem dost daleko. Idiot!